Dobrý den, přátelé, já vás opět vítám u mého povídání ke geologii a dnes se společně podíváme na téma, které bude znít druhohory. Dovolím si tvrdit, že to je téma žáky poměrně milované, poměrně oblíbené, protože se budeme bavit o období, ve kterém běhali po světě velcí plazi, a to konkrétně tedy dinosauři. No a zkuste si sami říci, jestli náhodou jste ve svém životě neměli období, krátké, dlouhé, to už nechám na vás, kdy jste uměli vyjmenovat, popsat třeba 20, 30, 40 různých dinosaurů, protože vím, že hodně dětí toto umí. No a vím také, že máme ve škole jednoho žáka, který to dokáže ještě v dnešní době, takže dnes bych oproti tomuto žákovi byl úplným žabařem, ale i tak se pokusím vám to podat velmi jasně a zase mě hlavně půjde o to, abyste dokázali chápat souvislosti a ty vědomosti jako takové, tak tady potom budou spíše podružné. Tak pojďme se na to podívat. Druhohory je geologickým obdobím, které je definováno nebo vymezeno před nějakými 250 až 65 miliony lety. Podívejte se na tento obrázek a my opravdu, co se týče té historie, jdeme pěkně vejš, jdeme pěkně k tomu dnešnímu období. No a stejně jako prvohory, tak i druhohory se dělí do jednotlivých etap a ty druhohory se dělí na takzvaný trias, na juru a křídu. Takže ještě jednou trias, jura a křída. A kdybych se ptal náhodou, proč vlastně byl pojmenován Jurský park Jurským parkem nebo Jurský svět Jurským světem, je to právě na základě té období jury. Jo, to je to hlavní období, kdy se těm dinosaurům opravdu dařilo asi nejlépe. Jak už jsem naznačil, je to tedy období velkých plazů. Podívejte se, tady mám toho královského tvora. Samozřejmě budete znát Tyrannosaurus rex, je to opravdu král mezi dinosaury. No a pojmenování Tyrannosaurus pochází ze dvou slov. Jednak, že jo, tyran, hrozivý, saurus, ještěr, takže to je opravdu hrozivý ještěr. Já si myslím, že na tom pojmenování určitě něco je a potkat se s tímto tvorem mohlo dopadnout velmi špatně. No a tady budu mít takový easter egg zase pro moje žáky. Jsem zvědav, jestli znáte takovou klasiku, jako je Jurský park. A teďka myslím ten úplně první film od Stevena Spielberga. A v tom Jurském parku tak zemřel jeden člověk takovou poměrně bizarní smrtí. Tak schválně, jestli vás napadne, která smrt to byla. Kdo zná odpověď a kdo mi ji napíše do mailu, tak zase máte u mě jedničku. Tak, pojďme se podívat ale zpátky k těm druhohorám. Na počátku druhohor se nacházíme v období, kdy na Zemi vyhynula velká spousta živočichů, velká spousta rostlin a my jsme si říkali, že právě na konci prvohor dochází k ohromným změnám životních podmínek. Mění se klima, mění se množství potravy, mění se rozložení živočichů, rozložení rostlin a v tomto období takovéto pomyslné žezlo přejímají právě dinosauři. To znamená stále větší a plazy. Jinak možná se budete setkávat na internetu nebo v učebnici se slovem extinkce a na právě to extinkce je vymírání, vymření. V tomto období z geologického hlediska také dochází k postupnému rozpadu superkontinentu Pangea a já tady mám pro vás připravenou takovou animaci, která nás zajímá právě teď a tady se podívejte, jak se nám ty kontinenty začínají formovat. No a koukněte na tu Indii, tady už jsme v období po těch druhohorách a Indie nám po druhohorách krásně naráží do té Eurázie, ale o tom už jsme si povídali. Tady se můžeme podívat ještě na takový zřetelnější obrázek. Máme tam na severu Laurázii. Laurázie je tvořena Severní Amerikou a Eurázií. Podívejte se, jak jsou ty jednotlivé kontinenty spojené. No a mrkněte potom na jižní struktury, kde jsou Jižní Amerika, Afrika, Indie, Antarktida, Austrálie. No a když se zamyslíte nad tím, kde dneska žijí vačnatci, tak my moc dobře víme, že to je především Austrálie a že to je Jižní Amerika. No a ono to není náhoda. Kdo ví, až jednou roztají, nedej bože, ledy na Antarktidě, tak opravdu tam budeme nacházet neskutečné fosilní nálezy, které nám zase pomohou získat velké kvantum vědomostí. Tak a na konci druhohor potom ty kontinenty mohly vypadat nějak takto. Tady zase doporučuji se podívat na severní část, kdy Severní Amerika a Eurázie jsou spojené, takže se dali přejít bosou nohou, pokud by tady byli lidé, což ještě samozřejmě nebyli a dlouho nebudou. No a ta samostatná Indie. Jinak za zmínku tady stojí už odštípnutý Madagaskar. Jo? Tak to by bylo tedy uspořádání těch kontinentů. No a v tomto období ještě z geologického hlediska dochází k něčemu
specifickému, co nás ovlivňuje, co ovlivňuje náš život i dnes, a to je kvásnění. Těch vrásnění probíhalo během historických etap spousta, ale jedno takové nejdůležitější, o kterém bych se chtěl zmínit, tak je vrásnění alpinské. Jo, alpinské vrásnění, tak díky tomuto vrásnění máme krásné Alpy, ale nejen Alpy, máme třeba i Karpaty. Já vám děkuji za takovou tu prvotní pozornost a tady potom nějaké poznámečky, zase si videjko zastavte a já budu rovnou pokračovat dál. Ještě nás bude čekat pohled na to, jaké tady byly organismy, jak to tady vypadalo z hlediska spíše biologického. Na souši nám z hlediska rostlin dominují především rostliny nahosemenné, to znamená rostliny výtrusné postupně jdou do ústraní a na takové to zase pomyslné žezlo u rostlin přejímají nahosemenné rostliny, to znamená rostliny, které mají nahá semínka. Tady můžete vidět jedno takové semínko. Semínko opravdu nemá nějaké specifické obaly a jediné, za co ten pán drží to semínko, tak je potom nějaké křidelko a toto křidelko umožňuje lepší rozšíření toho semínka díky větru. No a nahosemenné rostliny budete znát, jsou to samozřejmě jehličnany, stromy, které vytvářejí šištice, ale někdo z vás možná má doma cykas, možná, že si dodnes myslíte, že to je nějaká palmička, ale palmička to není, je to opravdu rostlinka nahosemenná, která se jmenuje ještě jednou cykas, tvrdé i pod c, no a nebo to potom může být jinan dvoulaločný, to je taky nahosemenná rostlina, ona je taková specifická, je to vesměs dneska už jediný žijící druh té dané skupiny a opravdu ten jinan má velmi krásné a zajímavé listy, dvoulaločné, podle toho byl také pojmenovaný. Vy možná budete znát i latinský název Ginkgo biloba z různé reklamy. Hodně dlouho se hovořilo o tom, že jinan dvoulaločný má úžasné účinky, například z hlediska paměti. Poslední výzkumy ale ukazují, že ty informace byly asi nadhodnocené a že to nebude tak úplně pravda. Takže bych to s tím jinanem v podobě nějakého přípravku nepřeháněl a lepší je vždycky nějaká vyvážená strava. Jo? Jasná věc. No a postupně vznikají i rostliny krytosemenné. Tyto rostliny mají krytá semena. Tady se potom můžete podívat, že opravdu semínko tady vlastně ani nevidíme. Ono je tady kryté jednak v nějaké pevné schránce a potom v nějaké dužnaté části. Určitě poznáváte ořešák královský, neboli tady ten plod vlašský oříšek. On to vlastně jako oříšek úplně není, protože my tady konzumujeme vnitřek z peckovice, ale to je jen tak na okraj. No a k tomu, aby se ty rostliny mohly rozmnožovat a aby mohly vytvářet plody, tak oni potřebovali mít zvláštní útvar, kterému říkáme květ. Květ, jak už jsem říkal, je jeden z nejkrásnějších útvarů na rostlinách. Je to útvar nebo orgán, díky kterému se ty rostliny kupují hodně, díky kterému se ty rostliny potom dávají svým milým. Používáme je při různých příležitostech. A podívejte se, jak je ten květ tady uspořádan. Uprostřed máme pohlavní orgány, tyčinky, pestíky, že jo? A kolem dokola jsou potom ty jednotlivé lístky nebo okvětní části. A právě květ, když se přemýšlelo nad tím, jak asi vzniknul, tak vzniknul z běžných listů, které se postupně nějakým způsobem specializovaly právě do tohoto útvaru a navíc došlo ke změně barvy. Dneska víte, že ty květy mohou být opravdu různobarevné od bílé, červené, fialové, modré, tam to hraje všemi barvami. Ten důvod je jasný, rostlinky na sebe chtějí přilákat nějaké opylovače. A právě mezi opylovači, hlavně mezi hmyzem, ale nejen hmyzem, a rostlinami se postupně utváří takový těsný vztah, k tomuto vztahu říkáme symbioza. A tady bych chtěl říci, že nesmíme uvažovat z hlediska okamžitosti. Opravdu ty vztahy se vyvíjely miliony let, je to vždycky velké časové okno, než se nám něco vyvine. Ono to takhle zní hezky, jo? Vyvinulo se, tamhle vzniklo, ale v té přírodě to zase je komplikovanější a opravdu ty vztahy mezi rostlinami a těmi opylovači jsou dneska tak těsné, že kdyby došlo k nedadálému vyhynutí těch opylovačů, tak řada rostlin končí. Oni by se nedokázali bez hmyzu, bez ptáků vůbec rozmnožovat, jo? A měli by velký problém.
Tak, a jak už jsem říkal, z hlediska živočichů tady dominují právě ti velcí plazy, takže můžu vyjmenovat například Triceratops, toho budete znát, je velmi oblíben třeba jako hračka, nebo jsou to různé sauropodi, jo, tady třeba Brontosaurus. Ono pojmenování Brontosaurus je takové náročné, byly okolo toho spory, takže tady se pouštím trošičku na tenký led, můžete si sami přečíst. Potom samozřejmě tady byly plazy, kteří žili ve vodě, tady mám například Mosasaurus, no a nebo to byly plazy, kteří obývali i oblohu nebe. Takže vemte si to, ti plazy opravdu byli jak na souši, tak ve vodě, tak ve vzduchu, takže to byli opravdoví králové toho daného světa v tom daném období. Ale nežili tady jenom plazy, to zase samozřejmě nechci říci, ale postupně se nám z plazů vyvíjejí další skupiny. Jednak jsou to drobní savci, takhle nějak mohl vypadat prvotní savec, byl to takzvaný Megazostrodon, takže sami si řekněte, koho vám připomíná, jaké tady bude mít části z různých živočichů, které třeba znáte. Jo, takže takovýto tvor. A vedle savců nám vzniká druhá skupina teplokrevných živočichů, protože savci jsou teplokrevní a to jsou ptáci. Jak savci, tak i ptáci mají na povrchu těla nějaký pokryv, něco, co jim to tělíčko kryje, něco, co dokáže udržet tělesnou teplotu. A savci mají tedy srst, ptáci mají peří a opravdu oba dva útvary prvotně sloužily k tepelné izolaci. Teprve až po nějaké době, tak ptáci začínají využívat peří i k létání. Ale oni k tomu samozřejmě budou potřebovat v té evoluci, nebo potřebovali v té evoluci další nějaké parametry změnit, jo? Jako je například rychlost metabolismu, jako je například úpon svalů, jako je například změna horních končetin, duté kosti a tak dále a tak dále. Však to znáte, o znacích ptáků jsme si povídali. No a jak už to bývá, opět na konci této etapy dochází ke smutnému konci mnoha živočichů a přichází další vymírání druhů, další extinkce. Tato extinkce nebo toto vymírání je asi nejslavnější, nejvíce se o něm hovoří, nejvíce ho zná nějaká běžná populace a taková hypotéza, která tady je hodně přijímaná a ukazuje se, že asi bude pravdivá, je dopad nějakého kosmického tělesa. Vypadá to, že ten meteorit dopadl do prostor někam k Mexiku, opravdu v moři. Je tam studován v současné době kráter, který vznikl nárazem kosmického tělesa. Dokonce, když se provádí vrty, tak v tom kráteru potom je v nějaké hloubce taková zeskelnatěná část, která vznikla opravdu, tomu se říká tektity. My tady máme třeba vltavíny, to jsou jakási sklíčka, která vznikají opravdu nárazem a roztavením těch hlavně křemičitanových půd. No a právě náraz tohoto tělesa mohl vést k vymření dinosaurů. Jo, protože opravdu to ovlivnilo celou planetu na nějakou dobu, tak došlo k zahalení atmosféry, ta nepropouštěla sluneční záření, velcí dinosauři většinou odcházeli jako první a tady z toho těžili právě takoví ti drobnější živočichové a ti drobní savci, kteří se mohli někam schovat, kteří se mohli zahalit. Někam mohli zdrhnout do nějaké malé nory. A nebo právě na povrchu tělíčka měli srst, která je ochránila před tou velikánskou zimou. Takže to byl konec dinosaurů. No a jak tedy o dinosaurech víme, tak je to jasné. My pořád se nacházejí různé fosilní nálezy. Tomuto se věnuje obor paleontologie a asi pravděpodobně na základě těchto nálezů tak vznikají různé pověsti o řekněme o dracích, jo. Když asi tehdejší lidé nalezli něco podobného, tak si museli říkat hernajs, co to jako je a protože nebyly vědomosti, tak si to dokázali odůvodnit nějakou pověstí. No a na závěr úplně, toto bude jeden z posledních slajdů, tady mám takovou zajímavou fotografii. Na fotografii je Steven Spielberg, to je velmi zajímavý režisér a scénárista a já sem hodím easter egg číslo 2. Kdo mi napíše do mailu alespoň 3 filmy, kromě Jurského parku, které Steven Spielberg režíroval, do toho mailu mi napíšete, který film byl pro vás nejzajímavější a z jakého důvodu, tak u mě máte 1 za práci s informacemi. No a teď k této fotografii. Když se natáčel Jurský park, tak ještě se nepoužívala digitální technologie, to znamená, že opravdu ty jednotlivé masky jsou
jsou tady reálné, jsou to útvary, které byly vytvořené poměrně pracně, takže jsou to opravdu modely, na které se dalo sáhnout a které často měly, řekněme, velikost takovou, jakou mají mít, nebo jakou ty dinosauři měli. No a protože se jedná o opravdu úžasný kus práce a šikovnost těch lidí je nezměrná, tak samozřejmě Steven Spielberg na to byl hrdý a on ještě relativně nedávno pravděpodobně našel tuto fotografii, která byla zveřejněna, nebo znovu zveřejněna. No a samozřejmě oni se chtěli pochlubit tím tvorem, který tady je. Možná, že tuto scénu znáte. No a Steven Spielberg, když tuto fotografii zveřejnil, tak hodně lidí ani nevědělo, o koho se jedná a také hodně lidí fascinovalo to, nebyli úplně podrážděni faktem, že Steven Spielberg si dovolil zastřelit jakožto lovec takto krásné zvíře, takhle krásného živočicha. No a to je přesně důvod, proč já po vás chci, abyste měli určitý přehled, abyste nespoléhali pouze na vyhledávání informací z internetu, ale abyste opravdu takové ty základní informace měli uložené v hlavičkách, protože to je pak strašně hloupé, až já nevím, jestli úsměvné nebo k pláči, kdy lidé nadávají velmi šikovnému člověku za to, že zastřelil takto krásného živočicha, staví se do role ochránců přírody a ani netuší, že takovýto tvor vlastně už dávno nežije a že se nejedná o reálného živočicha ze současných dnů. No, takže to je jenom taková poznámka. Někteří lidé, když potom přejí naší planetě na Silvestra, tak píší statusy jako tak, chtěl bych naší planetě popřát krásných 2019 let života, což taky není pravda, protože se tady pohybujeme v řádech miliard let. No, ale to je tak bokem, takové moje vylití srdíčka. Já vám sem hodím rovnou poznámky. Přeju vám vše nej. Zkuste si zase videjko zastavit, obsat a budu se těšit u dalšího videa. Naslyšenou.